Skupina leteckých informačních systémů při katedře měření se zaměřuje speciálně na systémy, které jsou používány v leteckých aplikacích. Jedná se o senzory měřených parametrů, zpracování dat, přenos naměřené veličiny a její následné zobrazení pilotovi nebo zpracování v systému automatického řízení letu. Současné hlavní zaměření skupiny se týká měření tlaků, tzv. Aerometrických veličin, dále měření polohových úhlů, tedy sběr dat pomocí mikromechanických inerciálních senzorů. Do oblasti zájmu patří také nedestruktivní diagnostika mechanických částí konstrukce letadla a další techniky. Ve studovaném oboru se studenti naučí navrhovat elektronické systémy, techniky návrhu softwaru a komunikace mezi jednotlivými bloky. Studium je vedeno na Fakultě elektrotechnické Českého vysokého učení technického v Praze.